Batman je hra na NES. Je to hra na přání od tady Martina. A já jsem zvědavý, co to bude za verzi, protože těch Batmanů je několik. Zřejmě teda předpokládám, že to bude nějaká plošinovka. A že si budu muset posunout kameru. Něco se tam objevilo. Já to moc dobře viděl. Celý. Nějaký menu, ne? No, proto. No, akorát, že si kameru teďka neposunu, takže já zmášnu start a jdu na to. A posunu si ji až za chvíli. Máme intro, jedu Batmobilem. Brzdím, vystupuju. A jsem v akci. Já to pauznu. Já to nepauznu, ono se to ne... Ono se to pauzuje druhým tlačítkem. Tak přesunu si kameru. A tam dole je možná černá mezera, jenže to nevidím, protože je to tak dostraceno. Tak uvidíme možná později. Tak. Takže jedním skáču, druhým mlátím. Můžu skákat hodně nebo málo. Ale tady bude určitě ještě něco, jo? No jasně. Tady můžu házet tady ty bumerangy. Rakety. Ježišmarja. Já si nechám radši pěsťovku zatím, abych to neplejtval. No, hned takhle na poprvé to vypadá, že je to docela hratelný. Co to je? To toho radši odprásknu. Je to raketou. Aha, on to přežil. Čekám si rychle vemu, než to zmizí. No to, myslím si, že to bude asi mizet. Je to takové, taková mizející ikonka. Skláně, počkám. No jo. Mi to asi zmizelo dokonce, doopravdy. Proč tam mám tu menu hnusný? Tak. Už jsem psal lék. Nemůžu tady nahoru. Já ho nechci... Aha. Já ho zkusím zabít ručně. Oho, to je rychlejší. Tohle to za autíčko, ale on se mě bojí. Proč jsou tady ty plošiny, není tam náhodou nějaký bonus, ale oni tam jdou nový nepřátelé, ale ty tam nebyli předtím. Aha, nikam nevede, tamhle nahoře vidím nějaký kazy. To tady je jenom tak, se mi nezdá. Varchant, životnost, dobře. Se mi nevylezou. No, takže to byl jenom takový zbytečný průzkum. No dobrý. Stačí se schybnout. No, tak ten je hodnej, tenhle nepřítel. Nemůžu vlíct dovnitř a jít do divadla. Nebo do kina. Au, kolik mám života? Teď jsem si doplnil, takže mám ubráno jenom jednu čárku, takže to je v pohodě. Zase tam nevyskočím, že jo, to ne. Přijde, že tady ale nebudu mít chvíli klidu, protože já když se zastavím, tak oni tam začnou líst. Jako na začátku začali. Co to? Nějaká bomba. Nějaká past na medvědy. Ježiš, ona ke mně přijela. Aha, tak to nebude jednoduše zničitelná. Já ji zkusím sestřelit, i když ona možná se aktivuje i na dálku. Jestli ta ještě bude tady. Počkám. No, počkat. A sestřelím ji tímhle. Tím ji nesestřelím. Aha, a takhle. Takhle jo. A takhle složitě to mám zabíjet, jo. Se mi nějak nezdá. I ty sprayeři. No, tenhle ten bude horší. Asi odprásknu na dálku, nebudu tady... Sakra, to chci furt mezerníkem přepínat. Mezerník je pauza, když to. Má je pauza startem, což je enter. Tady musím zpátky, jo. To se mi moc nechce. Čuju spadnutí. A je. No to mě klepne. A už zase. Co bych tam hodil?
tohle to asi taky nějak nevyjde. To teda nevyšlo. Já jsem chtěl mlátit takhle, tak. Autíčka. Jsou v pohodě. Nic. Čuju, že se tady něco objeví, i když tady nic není. Jsem tady tudy teďka přišel, nic tady není a něco mi vpadne do zad. Úplně cítím. Nemis, dobrý. Srdíčko mi přidá jednu čárku. Není moc štědrý teda. To oni mě vidí i dozadu. Jak jsem na jejich úrovni, tak zrychlej. I když jedou úplně jinam. Co to je, sakra? Já myslel, že zdrhnul. Čekat. Nech to. Ještě, že střílí do zdi. Tady v klidu něco vyberu. Pak ho oddělám. Au, to nebylo chytrý. Můžu střílet i šikmo třeba. Nemůžu. Au, nech toho, proboha. Jsme si nedomluvili. Tady tu ty kontrastřely na něj zkusím. Jo. Toho bolelo. No. Ech, tohle budu si plíst. To mi asi zmizlo. Ale mám dost těch zbraní. Bych to mohl začít používat místo pěstiček. To nic není, jo. Tady jsem měl asi bojovat s tímhle. Jo, sakra. No, naštěstí je blbej. Já si to přepnu. To tady bude asi ještě jeden. Doufám, že taky vychytám místo, kde na mě nemůže. To už nevypadá, že by tady byl. Teď tohle nevím, jestli je plošina, asi jo. No a teď nevidím, kam padám. Sakra. Ten bude zlej. Ten bude zlej. Parchanté, když jsem se teprve připravoval. Zase chcípni. Chcípnul. A malem taky. To nebyl boss. To má být normální nepřítel. To nějak přituhuje teda. Já si radši teďka už vemu nějakou zbraň, protože už se bojím. Jestli mám jenom jeden život, tak to bude blbý. To je nějak dlouho nic. Až teď je boss. Ježi, co děláš? Nedělej mi nic. Wow. No proč mám pěstičky? Čeká, tady jsem v bezpečí. Jo, on je blbej, je to dobrý. O. Oh. A hlavně teď jsem ho rozsynchronizoval asi. Uvidíme. Tak lék. Já jsem zapomněl zaútočit. Ne, tak by to mělo být v pohodě. Aha. Radši budu skrčený. No to možná má vliv, odkaď bude střílet. Ale tu hej, to bylo jednoduchý. Ale bál jsem se. Jedu dál. Co to? Aha, vytáhnul kulomety. Rozstřelil vrata. Opatrně můžu pokračovat dál. Jak to, že nemlátí, on než se zpamatoval z toho pádu. Parchanti, rychloběhací. Počkejte, asi na vás vemu něco. Mám všeho 87, takže to máme jako společný náboje pro všechno. To je zase blbý. Když budu střílet těmahle obyčejnýma, tak... To je nový nepřítel. Má nějakou divnou zbraň, to se mi vůbec nelíbí. A hrozně tuhej je. ...71 nábojů. Sakra. Ještě vědět, co mi to dodává, to B. Když náboje to asi nebudou. Ježiš, kyselina. Žiju. To nejde ovládat ve vzduchu, to je... A takhle to jde? No tady bych si to neměl zkoušet, tady nad kyselinou zrovna. Ačka, tady si to vyzkouším. Vyskočím a můžu do strany. A když skočím šikmo.
Jo, trošku jenom můžu přibrzdit, no, ale nemůžu to se úplně otočit. A teďka jo. Čekat, skočím sem. Jo, takhle. Já když skočím a jdu, tak můžu zpátky. Ale když jdu a skočím, tak zpátky nemůžu. Protože už jsem rozeběhnutý, takže to můžu jenom přibrzdit. V ruce nemám nic, tak si do ruky radši vemu tohle třeba. Tady se bojím kapky. Ježišmarja, malinká kostička. Proč on tam, co tam nahoře dělá? Tam budu muset ještě vylíst, jo. Asi jo, tak se musím přestat bát skákat, jo. Protože tady toho bude víc, jak tak koukám. No a už se nedalo dostat o tamtať asi. No jen co jsem se přestal bát, tak jsem umřel, to bylo dobrý. Tohle si vemu, tady vylítnou tyhle ty rychloběžci, že jo. 68 nábojů. No tady budou tyhle ty, co když je tam nechám, tak mi to k ničemu nepomůže. Je zbytečná díra. Co když vyskočím, vlezu k ním, budu něco dělat. No jsou úplně amatéři. Tady ty díry jsou horší. Počkej, tak to musím skákat, jak jsem říkal. Nejdřív skočit a potom jít. Abych to mohl trošku ovládat. No to moc, jako, moc to neskáče teda. Tady radši to rozeběhnu. Tak. To je strašný. No tady mu je velký skok. Tak já to nepřeskočím. To nemám ještě tak natrénovaný. Dobrý. No, tak tohle bude asi delší rozeskok. Dobrý. No teď se musím vrátit a zase spadnu úplně až dolů. Tady, tady rozmasím, než začne něco vůbec dělat radši. Tam jsou ty plynaři. A kdyby se mi nepovedlo rozeběhnout, tak spadnu dolů. Ježiš. B, 61, no, seberu B a nic, nevím. Nevím, co to znamená. Jestli tady nemůžu házet ještě nějak bombu třeba, že zmáčknu oba najednou. Nezdá se. Žiju, tyhle jsou bezpečný, protože na mě nedošáhnou. A nevím, jestli tady mám takhle plejtvat. No, teďka musím... no, to jsem přesně nechtěl se praštit do hlavy. A oni se tady objevili znova. Což je ten menší problém. Ten větší problém je, že to musím přeskakovat všechno znova. Tak se tam zase jednou praštím do hlavy a bude všechno. A tady teda nebudu šetřit, protože já tady musím střílet. Ono, když mi tady všechno dojde, tak mi zbydou ručičky a s těma tady toho moc neprovedu teda. Tady ty sprejaře bych mohl oddělat ručně, ale nebudu se s nima zabývat, já tady totiž stejně zase spadnu dolů. No tohle bych ne... no jo, taky by šel ručně, kdybych k němu přiskočil. Jo, neskazuj mě hlavně dolů. Když mu chcípne. No tak co tady s tím sakra? Zase tady nemám nacvičený, jak daleko můžu jít. Tak mám animovaný ten plášť. Uf, je to tam. Zmíním si ruce. Tak, no. Nevím, jestli jsou tady checkpointy, kdybych tady třeba zhebnul. A sakra. No co tady? Neměl bych jít jako na ten spodní a potom skočit do dálky. To tam se asi nevejdu, já nevím, jestli můžu procházet těma kostičkama hlavou. No tak tady nemůžu dělat nic jiného než skočit. To nevím. To bylo taky horší. Tohle tam nechám. Co je? To je východ? Východ. Tady ty dvě kostky dole se mi vůbec nelíbí. Ty se možná propadnou. Radši to přeskočím.
Co asi nepropadnou. No, dobrý. Máme nějaká elektrika, to mě bude smažit zřejmě. Čekal jsem nějaký nepřátelé, ale nic, hele, nový nepřítel. Jaký vystřelovací hák. A sakra. Hele, ono to má skóre. A jeden život asi. Tady oddělám. Jsem trefil do háku. 78, jau. 88, takže to dodává 10. Na to jsem se chtěl podívat a hlavu jsem zarazil do elektriky kvůli tomu. To je celkem jednoduchý přeskakování. Tohle je nějaký divný. Tady když do toho spadnu, tou elektrikou asi nemůžu propadnout. Jenže tamhle nahoře už není. Tam vyskočím, jo. Tam nevyskočím. Nemám něco. Nemůžu třeba rozstřelit tady to oko zelený. Nemůžu, že by to přestalo fungovat. Co to má být? Tam přece nevylezu. A možná to zelený je ještě plošinka. Jediná šance. No, není. Co to mělo znamenat? Tohle není plošinka? Tohle si ještě vemu. Tohle nechápu. Divný. No a tady jsem úplně... Ne, nejsem, tady mám stupínek, jo? Tady to vyskočím, to jo. Až takhle blbý, abych to musel potřeboval nejdřív sejmout. A možná to můžu sejmout tímhle. Jsem sice úplně nemyslel, ale dobře, chcíplo to. No, to není dobrý. Uklouzla noha. To jsem chtěl udělat. Hehehe, ten tady hezky čeká na smrt. Nevím, co se tady děje, takže radši pistole. Jo. A teď to budu muset na to přijít, jak jsem to měl udělat, protože tady se nahoru nedostanu. A tady tím... Jo, počkej, nemám se jak chytit na tu zeď? Potřebuji nějak tady na to nalíst. Aha, pozdě. Jak jsem to udělal? Prostě zmáčknu skákání na zdi ještě. Aha. Jo, a tady budu muset skákat víckrát. Takhle, takhle. No a to je slepá chodba, zrovna musím druhou stranou. Takhle, takhle. Zabít? Dobře. Jsou takový mírumilovní, ale radši je nemám rád. Já musím ještě skákat jako díl držet, abych skočil dál. Jinak tam skáču strašně malinko. Když to je ta elektrika všude i pode mnou. Abych neměl chvíli klidu. To jsem tam nechtěl úplně k tomu. Ale nakonec dobrý. Ježíš, tamhle zase. Ale tak blízko to je. Já jsem si ani nevěřil, že se tam dostanu. Myslel, že vysím na zdi. Zase jsem se tam dostal. Ale zase mi to bylo k ničemu. Tak. Tak jsem to chtěl udělat. No a co tady? Tady musím jenom jít. To musím jenom přejít. To musí jít. Že já jdu. No a nejde to. Já jsem ho měl zabít asi přes ty elektriky, jde asi střílet. Jinak nevím, jak bych to měl udělat. No a tohle je poslední život. No, to je blbý. A hned tam bude boss, takže to mě ještě dodělá. No, takže to si rovnou můžu vzít tady ty zbraně, protože to ani nevyplejtvám, si myslím. Aha, musím sedět. Tuhej. Ale tentokrát už by to mělo jít líp, protože budu vědět, jak se tam dostat. Tohle se střelím. A teďka musím tohle, tohle a tohle. Tak, no prosím.
Pak, že to nepůjde. No, tohle je horší. Můžu nějak sestřelit až tamhle odsaď? Nebočka, já ho sestřelím něčím jiným. Tak. Dobrý. Tohle zmasím. No a tady máme přeskakování. Já jsem se toho takhle, jak jsem spadl. Předtím jsem skákal málo, takže jsem se tam netrefil. A teď se tam furt trefu, aniž bych chtěl. Já chci líst jenom po těch zdech, to je bezpečný. Tak. Ježíši, kam to zase lezu? Úplně na blbou stranu. Takhle, malinko skočit. No, teď ho musím zmasit. Ona si nic nedělá, hlavně, že má v ruce nějakou pilu. Budu plejtvát. Už se natahoval. Ježiši Kriste, to snad není pravda. Zase se mi zaplo zálohování. Já to zabiju. Já se budu se podívat, jestli tam nejde něco nastavit. Co je? Si mi seknul obraz. Už to jde. Jestli tam nejde něco nastavit, aby nevyskakovala ta notifikace vpravo dole, že se zaplo zálohování. Protože ono mi to vždycky sebere to aktivní okno a mě to přestane fungovat ovládání. No tak teďka mám nula, no, poslední čárku. Zrovna mi to tak šlo. Se tady čehokoliv dotknu je po mně. To už si můžu vzít. Cokoliv. A tohle nevím teda, co s tímhle. Teď spadnu přímo do elektriky. Za prvý spadnu do elektriky. Za druhý mě zabije, ale on mě nezabije. Yeah. Protože to tady vymakám. Se bojím, tak. Vylez. Cípnul? Ne. Ještě jednou. Tak, cípnul. No a teď já když jdu, tak spadnu dolů, jo? Nemám tady nějaký skluz. Co tady s tím? No, nevím, co s tím. Nebo nemám nějak natáhnout ten plášť, abych plachtil. Klesem. Tak jak mohlo jít, ne? To se mi nějak nezdá, tady ještě něco neumím. Já chci plachtit. Nevím, no. To je divný. A takže teď už to umím, tam akorát spadnu do elektriky, nevím co s tím, ale to zase nebude takový problém, pokud mi to vlastně nesebere ovládání. Tak tohle se střelím, krásně tam vyskáču po zdech. Tohle se střelím. Jo, toho jsem zabíjel vlastně taky takhle. Takhle ne, takhle. Mně taky přijde trošku divný, že bych to takhle měl dělat. Ale kdo ví. Přijde, že tady něco ještě neumím. Nějaký lítání divný, nebo... Když takhle jdu a třeba skákat. Když padám, ne, taky ne. Nevím.
Tady už budu skákat tentokrát správnou cestou. Malej skok, velký, velký, malej, větší, ale ten byl moc velký. Aha, už na mě machruje. Natahoval, ale nedotáh. Já už sakra, tady musí všechno grillovat. Tak, tamhle budu muset vystřelit na tu, že to se sem budu muset vracet, on teďka nevyleze, vyleze. Zásah. Mrtvej. Tak zkusím si vzít tohleto. A to mi vysvětlete, co se tady má udělat. Jak tohleto mám přežít? Nějak jako se vším, co umím. To nejde přece. Tady skáču. Když skočím nahoru, tak si strčím hlavu do elektriky. Nevím. Počkat. Tam nahoru bych možná vyskočil tak a tak. Šmaria. Teď musím spadnout, chytit se, odstrčit se. To nezvládnu. Já to zvlád. On mě tady zastřelí tenhle amatér. Zastřelil radši ze zadu do hlavy. Usi pěstičky. Tady to samý. Oh. Akorát mi tam dají jinýho nepřítele určitě, když už jsem na něj připravený. No samozřejmě. On je to tam ugrilovalo, ale aspoň to je spravedlivý, grilluje to i nepřátele. A já mám poslední čárku, no takže. A hele, tady vejtách. Bude asi boss teďka, že jo? Není. Bude. Vypadá to nějak kustě. No a teď se mi objevila notifikace, že zálohování bylo dokončeno a žádný ovládání mi to nevzalo, tak co to dělá? To si to vymýšlí. Protože teďka zrovna to tady je bezpečný, jo? To je nějaký flusač. K tomu radši moc nepolezu, já to radši rovnou odprásknu. Aha. Nějaký tvrdý. Teď to bouchne, 4 rány, ne jo. Cože? Jde to vůbec zabít, když to bliká, jak by mělo jít? A už tomu nevěřím, ale... Ještě dám jednu ránu, už na to kašlu. Bude na mojí úrovni vyflusávat tady ty robotky, je mi to jasný. Ani ne na mojí úrovni, no, dokonce. Co asi vemu tohleto? Jsem měl asi opravdu nějak zabít, možná jinou zbraní. Přece není normální tohleto, tak to nemá blika, když to nejde zabít. Zkusím ještě tohle. To tam vůbec netrefím. Proč mi tohleto ubejvá, když se mi to vrací? Taky nespravedlnost. Samá nespravedlnost. Ani by ho to netrefilo. Takže druhá věc, co nevím. Nevím, jak se střelit tady toho blikavce. Nic, tak já radši zdrhám. Tohle autíčko nejede ani. Dobrá, rychle. Nezrychlilo. Čuju nějaký zrady, počkat, tímhle bych se nemusel trefit. Ale mohl, nemohl si to. To mě bude chtít asi nastrouhat. Ale počká, to někam vede, asi do smrti, že jo? A nebo tam budou schovaný životy, to je taky možný. To uvidíme, jestli tam budu muset jít, hezky ho to sejmulo zezadu. Ježišmarja, zase tenhle ten nesmrtelný. Já tam nechtěl, ale musím. Aha. Jsem myslel, že to byla plošina, a ono ne. Musím jít sem.
Sakra, to je nějaký komplikovaný tenhle ten level. Tady asi neprolezu, nevím, proč tam taková mezírka. Kdybych tam měl... Tohle je hodnej nepřítel, toho mám rád. Se to chci přepínat jinou klávesou, zabiju ho zadara. A já si myslím, že sem bych asi spadnul normálně, ne? Nebo ne? Jau! Ne, tady jsem asi nebyl. A tady mám spadnout, anebo jít tam. Tam ale nic nebude, podle mě. Tam ani nevyskočím. Takže já musím spadnout tady dolů. Jdu dál. Jezdící pásy. Tam mi to ostrouhá hlavu, to se mi zrovna nelíbí dvakrát. Žiju. Naživu, ty Bčka, furt nevím, co mi to dává. To je, nevím, co to je, ale zabiju je tady do hlavy. Nastavte. Oni chtějí jako už nepřijít, jo. Je nesimulujou, samozřejmě. No. Jeden jenom. To oni utekli a tenhle byl třetí asi. Tady se od ten pás musím asi odstřelit doleva. Jinak nevidím, co, jo. Tak a konec. Jo. Co to je, sakra? To bude boss, to bude boss. Jau. Dej mi nějakou zbraň do prčic. Ne. No, to potřebuji zničit. Vypadá jednoduše. Tak, teď jsem v bezpečí trošku. Tam je nějaký oko, který mám... Tam jsou dvě oči, který mám asi zničit. Ale tohle se mi nelíbí, tohle dělo. Chci zničit. Ono střílí asi náhodně, jak tak na to koukám. Střílí dvakrát. Jednou, dvakrát a pak nic, no tak to je jednoduchý. On zabiju, buď se musí zabít, anebo tady jenom prostě překáží, takže ho stejně sejmu. Akorát, že mě dojdou náboje, to bude horší. Už by mohl chcípnout. No, to je dost. Tak co si vemu za zbraň, no to je asi jedno. Protože co teďka, kam já... Já můžu tamhle mezi ty lasery. Co tam dělají? Střílej všechny samozřejmě. A každý jinak, sakra. Tenhle... A úplně náhodně, nebo jak? Ten vpravo, až bude střílet. To střílí asi úplně náhodně. Vpravo. Vpravo, ne. To bude mít nějakou sekvenci. Vpravo, vpravo. Vlevo a úplně vlevo a úplně vlevo. Ale strašně dlouhou. Počkáme, až bude zase vpravo, vpravo. Pak vlevo a úplně vlevo. Vpravo. Vpravo, ne. Takže by to bylo opravdu náhodně. To by bylo lepší, aspoň bych si nemusel nic pamatovat. No a pak je tam oko vlevo a oko vpravo. Co bych si vzal... Tohle, to se i vrací. To by mohlo být lepší. Takže já to tam zkusím nějak skočit. Ne, tohle se nevrací zrovna. To se, no, teďka mám pěstičky jenom. Tady dvakrát střílet nebude určitě. Sakra, ono mě zabíjí to oko a já ho nemůžu ničit. To musím ve výskoku. Aha, hele, já to zničím. No, ono mě to odpálilo do zad. No. Prčic, blbý dělo v obyčejní, já nemám nic, aha. Tak o to je to jednodušší. Jednou, dvakrát střílí. Tak, zabito. Tak všechno musím dělat ručně teďka. Všechno mě zabíjí, když se toho dotknu. Tak, to bylo rychlý. Tady nejde nic jiného vymýšlet, prostě jdu do akce. Tak, zničeno. To musím rychle zničit, protože jinak to tady nepřežiju. Je to mrtvý. To bylo jednoduchý, nejhorší byly ty lasery nahoře. To, že po mně střílel, to tomu jsem se nějak neuměl vyhnout, ale bylo v pohodě.
Jak to vypadá s životama? O, ta animovaná voda, to je pěkný. Životama to vypadá blbě, nula. A se zbraněma taky, všechno nula. Jenom život mám nějaký. Ježišmarja, co to je? Už je to mrtvý. Dobře, tady bude ještě další určitě. Když tady byl jeden, tak tady bude další. No jo. Ale já myslel, že je blbej, že tam zůstane. Umři, neskákej mi na hlavu, ty blbče. Zase nemám náboje, takže pěstičky. V tomhle taky nevím, jak se mám... Jak to mám jako sejmu, kdybych mohl střílet třeba dolů. A nebo tam musím skočit, vyskočit. A oni bouchnou. No? Tohle mě asi rozmixuje, tam bych asi neměl chodit. Takže mi to rozmixuje i tady. A ta plošina je až těsně před ním, sakra, to je blbý bez nábojů. Opravdu nic nemám. To umřu. Vždycky. Samý B mi to dává, žádný náboje. Jo, tady musím zase vyskákat později. Ne, ne, ne. Ono mi to skočilo. Já žiju. Mi to skočilo málo. Tak. Tady se musím rozeběhnout a skočit. Ježišmarja, už je tam zás. Půjde do vody. Půjde. A upřímo mě na hlavu, no. Připojit. Jsem zvědavý, jestli mám nekonečno připojení nebo ne. Zatím to tam nic neodčítá, ale pak mi to napíše Game Over a konec. Či já ne, musím nějak vyzrát, já musím k němu, nebát se, no tak takhle ne. To není dobrá taktika. Ježíš, to nemůžeš bojovat jako příšera, normálně přijít a nafackovat mi. Ne, on mi bude skákat na hlavu. No, mě uskáče. No, normální blb. Aktivuju ho a jdu pryč. Vždycky jednu natáhnu a musím pryč. A musím proti němu nějak. Nebo prostě rovnou zabiju a hotovo, žádný crcání se tady s ním. To pojď. Nebo tady budeš čekat. Nebude čekat. Bohužel nečeká. Samý B. B? Jako bet? Oni mi tam dali novýho. Já jsem utekl moc daleko asi. A co když uteču takhle a uteču jemu, aby zmizel? Tak zmizel. To co tady s ním blbnu? No nula. Nula života zase. Tak jsem se rovnou zabil. Jsem potřeboval skočit brzo. Ale takhle brzo zase ne. A kam uteču? Já mu asi neuteču, tak na to koukám. Oni jdou za mnou, tak to asi nebyl dobrý nápad tohleto. Nebyl. Tak takhle opravdu ne. Vyplýtval jsem jedno připojení. Doufám, že jich je tam nekonečno. Co sakra s ním? Skáče jak chce vůbec, nic nedodržuje. No, tři čárky v tahu. Skákej sem, nafackuju. Že mu se chvíli zaseklej, když dofackuju. No, co to je, sakra? Co to je za voli? On zase tu animaci zmáčknu a on než tam domáchne a to mi dělá problém. Kdybych mohl chodit hned, jak domáchne, ne, on prostě čeká tu chvilku a to je ten problém. Konečně nějaká zbraň. Nevím, co si vzít. Tohle asi nevím. Já zkusím pistoli normální. Čekaj, když on tady skáče jak blb, jde už ke mně. Skákej jak blb, tak. Já tě tady oddělám. No, tak se mi to líbí. No,
no, zrovna padne tam, kde si ji nemůžu sebrat, tak si ji seberu, tak. Dobrý, mám plno. A dokonce mám ještě 10 nábojů. Já nevím, jestli mě tohle mixuje. To budu muset asi někdy zkusit. Tamhle střílí, takže já zkusím tady ten rozprašovák, který projede až na druhou stranu. Jestli ho to náhodou taky nesejme. No zřejmě ne. Tak. Raketky, tady na ty si vemu radši holý ruce. Tam bude se ten parchant, jo? Nevím. Riskovat to nebudu. To víš, že jo. Kočo blbě. Oba skočíme, vystřeli. Oba skočíme, vystřeli. A teď už nevystřelím. Doufám, že mě tady zase nedodělá, jak má ve zvyku. Asi dodělá. Tak, až to. Ještě, že mi dal srdce, takže mám ubráno jenom jedna. Když zase utíčko. Ono tady není samo. Už by mohl cípnout, ne? On mě zabije, když jsem čekal přímo, že spadne mě před ksicht. No to je blbej nepřítel tohleto. Skáče si takhle náhodně, jak se mu zachce. Počkat. Zkusím jinou taktiku. Zkusím jednou praštit. To taky nevíde. No on mě prostě doskočí. No. To opravdu nevím, to bude nějaký úplně jednoduchý. No mě tady dobije úplně začátečnický nepřítel. Takže připojení je zřejmě nekonečno, to je dobrý. No. No ale tenhle ten blbý nepřítel, ten mě teda dělá problém. Když budu tady takhle sedět. To mi taky nepomůže, kdybych aspoň blikal trošku díl. Zabil takhle ve vzduchu nějak? Taky ne. Já teda teďka můžu vyzkoušet, nemůžu, protože mě tady zabije. Jestli mě to žere, tamhle ten mlejn. No tak já nevím na něj taktiku. Kdyby skákal furt stejně daleko, nebo jenom tam, kde jsem já, nebo něco takového, on si skáče prostě, jak se mu zachce. Vždycky musím proti němu. Já musím vždycky proti němu. Hele, našel jsem taktiku. Ha, to je úplná lama. Já mě něco zkouší. Zkoušel machrovat, jenom vypadal nebezpečně. Tak, vždycky proti němu. Když to udělám blbost. Tak. A nebudu tu blbost opakovat stokrát po sobě, že jo? Tak to třeba i přežiju. Tak to byla spíš náhoda, že se mi to dařilo. Ne, teď se mi to daří, jenom to neumím. Pojď sem, vylez tý pažiny, prosím tě, tady tě potřebuju. Ano. Jenže mě tady začne hryzát a já už se z toho hryzání nedostanu. Skočil teď nějak málo, divně, blbě. Tak nevím. Takový obyčejný vůl mě tady bude zabíjet. A teď tenhle první je úplně jednoduchý, tak co ten druhý blbne?
bylo dobrý. Tři čárky. Tak když už jsem tady, já to musím vyzkoušet, se to nebojím. No samozřejmě, že mi to zabíjí, takže dvě čárky. Někde jsem nazbíral nějaký náboje, tak to tady vystřílím. To asi netrefilo, že jo? Teď si mu holí ruce, tohleto bych měl umlátit normálně. Samý blbosti. Já chci zbraně. Tohle potřebuji sejmout na dálku, tady nemůžu s ním šaškovat. Čekaj, když vyskočí, já vyskočím. Teď. Tak, ještě mám 20 nábojů. 30 nábojů. Nebudu zase ty motůrky, ne? Ty. Autíčka, no samozřejmě. A ještě velký autíčko. Já nechci tohle autíčko, ježiš, to je takový parkant. Nevím jak na to. To snad to nebude moje konečná tohle to přece. Když konečně už je někde nekonečno připojení, tak to chci dohrát. Ale když tam potkám takovýhleho vola s těma pazourama, který má na mě šáhá. Set nábojů. Tři životnosti, to je na nic. No do prčic jsem ho teď aktivoval asi, ne? Dobrý. Ok, blbej. Hlavně, že machruje. Zabij. To jsou takový hodní nepřátelé. Si dám ruce, odejďte. Tak, jsou opatrně. A tady bude ten prčic. Jsem si chtěl posunout v obráz jenom. A tak takhle no. Už jinak nedaj. No dobře. To už zase nemá cenu. To nemůžu přežít. To ještě vystřelil úplně jinám. No asi netrefuju ani, i když se mi zdálo, že blikal. Skákat moc brzo, pak to neskočí, hodím to úplně mimo. A ho ani nezabiju. No samozřejmě. No, jsem se zabil tady. Tím lisem nějakým. Já si myslím, že tohle bude konečná. Není možný. Skáče takhle blbě. Kam on skáče? Proč neskočil teď na mě a skáče si tam na místě? No zase. Tak já nevím. Tři čárky mi ubere. Nebudu tohle zabíjet takhle trapně. Neumím to. Zde je něco účinnějšího možná. Je to asi účinný úplně stejně, když to má úplně jiný efekt. Ale tady nebudu experimentovat. Oni jsou nějaký rozsynchronizovaný teď. Ale mě to nevadí. Dokonce jsem dostal zbraně z nich. Tak si chod... Je
se tenhle ten otrapa. Takhle ho nikdo nezabíjí, to mi neříkejte. Osmnáct nábojů, to je docela dost, akorát, že mi to nepomůže. No, já když se jí posunu v obraz. Hele, on tam skáče. Že to mi je na nic, že jo, protože já ho netrefím, on je moc daleko. Nevím, jestli bliknul. Podle mě ne. No, takže jediný, co já tady můžu udělat. A to jsem na začátku levelu. Tady vymýšlím takový složitý akce. Tak, on se ještě neaktivoval. Tady odsaď ho ustřílim, no, pokud mě tady ty autíčka nezabijou. Jasně, on se probudil, no. Takže po mně, no, to už nepřežiju. No, vlastně dělej si ještě něco novýho. Parchantéren. A jsem nebyl. Pod tím mě to hezky rozmixuje všechno. Jsem mu radši nějakou zbraň, kdyby náhodou něco, ale on tam vylítne ten obr, stejně mi to bude k ničemu. Tady to zametu. Vylez, auto. Ježíš, tam je flusač. Já nepřežiju flusač. Jakže to nejde zabít, když je to sakra blikací. Pryč. Ale jsem se dostal dál. Doufám, že když umřu a připojím se, tak budu tady a ne tam v tom levelu. Trošku jiný barvy, proč to tady bylo? Jsem to mohl přejít normálně. Tamhle nahoře něco je, nebo se mi to zdál. Se mi asi zdál. Au. Uf. Žiju. Zabito. No a zase pát do nikam. Teď už se mi nezdá, že mi to víte, když tady spadnou. Tamhle kostička. Zkusím doskočit. Pořádně se rozeběhnu. Já tam doskočil. Já jsem tomu ani nevěřil. Jo, naštěstí jsem tady v tom levelu. Nejsem u těch opic. Proč jdu zase horem? To je úplně zbytečný. Sakra, ty nevím, kam jsem to padal. A nikam, kam jsem nechtěl. Dobrý. Ho zmasím. Spadnu, to je v pohodě. Tady musím skočit. Dobře. Dole jsou nějaký nástrahy. Ten bumerang je dobrý, že se vrátí a sejme ho na jednu ránu, takže ušetřím munici. Teď si vemu ale ruce. Já jsem mohl spadnout. Jo, to bych spadnul tady na tu bombu, která mě teďka dohnala. No a co teď? Padám tady? Jo, tak to ne. Takže doprava pak. Ježíš, už je tady zase. Tak, už je zase pryč. Ježíš, další. Co ho nestih ani nalákat? No, ještě žiju. Třetí už tady doufám nebude. Jsem měl zase pozdě asi. No, takže už mě zabijou i autíčka. Šmaré, to je nebezpečný tady všude. No tady hlavně, proč se dávají tohle, kde se tady bouchnu o hlavu? No, teď musím vozdi a k ním a tamhle ale nahoře. Ne, nic tam není.
No a přímo na něj, no. To jsem si měl nějak načasovat, nevím jak teda. Nejdu nahoru, jdu si tady spodem, tak teď jdu nahoru. Byla velká změna. Aha. Tak teď spadnu rovně, tady přeskočím, nebo počkej, abych mohl, ne, přeskočím. Tak, tam nejdu. Jdu sem, to se na mě neaktivuje. Radši skočím tady do díry, no, to jsem teda nechtěl, tady chci doprava, myslím. Tak, potřebuji zmasit tohle. Já už asi trošku chápu, no, že ta moje nesmrtelnost by mohla být trošku delší. No, poslední čárka, sakra jsem ho aktivoval? Ne, nebo sejmu. A sakra. Tak jsem ho naštval. Ale to půjde. A tenhle level je teda šílený. Takže spadnu sem, skočím sem, spadnu, zbiju ho. Vlastně, no jo, proč ne? Zabiju se o něj sám, on na něj nemusí nic dělat. To přeskočím, to teda nevím, já už jsem myslel, že tam ani nedoletím. Tak, teďka musím sem. Co to mělo být? Jak se dostane mimo rytmus, tak je nebezpečný. Mám dvě čárky, no, to nevím, jestli si moc pomohl. Jsem byl asi moc blízko. No ale tři rány a je po něm, jo. To bylo dobrý. Vylezte. Když se smažím takhle. Bude klid. Jo, je takový náboje. Mňam. Tak. Je se mácení do hlavy, ježišmarja. Nepůjde zamíst tady tou zbraní. Nepůjde. Když pojede pryč, tak já tam takhle skočím. No to jsem přesně asi neměl. No ke mně přijede. Prostě nějak náhodně, no. Tak radši pryč. Jsou nějaký přeskakováky, tamhle něco, nějaký flusač. Předpokládám, že mám jít sem. Takže já tady budu asi padat, tak tohle radši zametu. Musí náboje. 79 nábojů, no. Až na tu životnost teda. Dvě čárky, to není moc. Tady se musím vylíst, ježišmarja, tady bude nějaký složitý. Proč to tam bliká? Nebude mě to grillovat, doufám. Nic, jenom jsem se tak porozhlížel. Žiju. Si spadnu zase. A to byl konec. Aha. Jsem nějaký jeskyni. Autíčko. Bomby. Aktivuju, vybouchnou v pohodě. Co to je? Sakra, to je něco velkýho, ale je to blbý. To je dobře. Blbý věci mám rád. Možná mohu jít takhle k němu až úplně. On zase asi tak blbej nebude úplně. To jsem selek. Jak to dlouho trvalo, jestli náhodou nebude úplný game over. No jenže zase jsem přišel u všechno. Ne, nepřišel. Vyhodilo na druhou stranu. Ale tohle už je aspoň v pohodě. Au, moc v pohodě to není, jak tak koukám. Ale to tuhý. Úplně jednoduchý.
Koho tady sprayuješ zase? To jsem měl vzít boomerangem. No, tady musím později, tam je nějaká trubka divná. Divná, ale nic nedělá, je to dobrý. Tady jezdí autíčko, tam je flusač. A tady je ještě jiný flusač. Už tam není, jo. Musel zmizet, jakože jsem mu dostal za obraz. Protože jednou ránou bych ho přece nezabil. Je nějak dostatek zbraní, takže můžu vesele plejtovat. No, co s tímhle, jde to zabít? Ne. No, ale ne. Tady odsaď ho nezabiju. Musím si vzít ruce. Ne, flusač, jsem se ho nevšim. Rychle pryč, rychle pryč. No. A co teď jako? Pozdí, jo, to je přece byl... Jo, tady je zeď, aha. Já myslel, že musím až na tu trubku. To je skála. Tam je zase nějaký mamlás. Co s ním? No, tady ugriluje. Mě ugriluje. No, já nevím, jak některý tyhle ty mamlase mám zabít. Ještě ho to nezabilo. To nejhorší. No. Zrovna už jsem to skoro měl. Ale to taky půjde. Sice tenhle ten poslední nevím, teda co s ním. Já ho zabiju. A když tam toho jsem teda dostal za obraz, proč tohle za obraz nemůžu dostat? Tak, cípli oba najednou. Tak se mi to líbí. Tak, když seš fusačí, přímo na mě to jde. Zmizel, ale už myslel, opravdu se tomu dá věřit, že zmizí. Jsem tomu moc věřit nechtěl, když se to stalo. Tak, no a jsem skoro tam, kde jsem byl. Teď si ještě vemu ruce. To nebylo dobrý, to bylo přímo špatný. Jste je objevili znova, samozřejmě. Což teda ničemu extra nevadí, jenom to zdržuje zbytečně. To zkusím boomerangem. Sakra, byl nějaký neúčinný. Vlastně, jasně. No, to byl ten rozjetý skok, to už jsem nemohl nějak otočit. No, to je poslední čárka. To už neudělám, ani kdybych se tam dostal, protože tam bude tam ten, ke kterému musím skočit a nechat se praštit, nebo nějakým zázrakem sejmout. No, tady prostě, když se nerozeběhnu, tak tam prostě nedoskočím. No, už mám náboje, tak... Střílej. Teď si mám ruku. Jsem skočil moc brzo. On je tady na malý plošince, jezdí tady sem tam, takže potřebuji, aby tam, aby prostě se měl chvíli čas. No ale ta hra se teda úplně změnila. Je z toho taková těžká levelovka.
jasně, střílej si na druhou stranu, to bude nejlepší. Ne, tady prostě nemůžu takhle. To je... To je blbě všechno. Čtyři čárky, co pak s tímhle se dá něco dělat. Tam musím buď opatrně, anebo na to najít lepší taktiku. Ne, tady ty opičárny, co tam předvádí, no, to bude další dobrý. Už tam zase nebude, že jo, teďka. Už tam samozřejmě není. Musí jenom klepnout. Tomu stačí. Tři čárky, že jo. Tam je nějaká cesta ještě, nějakou plošinku, já tam chci, že tam nejde, že bych to takhle obešel celý. Tři čárky, nejde, no a teďka. Tak. Věděl, že jsem ho tady aktivoval. Skáču, praštím se do hlavy hezky. No a jsem tady. Střílí do nějakého větráku. A třeba střelit šikmo. Co pak to jde? Přece nemůžou myslet vážně tohleto. Když to udělám takhle. Taky nic. Když vyskočím. Ne. Když to udělám takhle. Jo, ono mě to ještě zabíjí, ten větrák. Aha, ono ještě lepší. Tak opravdu nevím. Ale, no sejmul, aniž by mě sejmul. Ale teď mě snímá ten větrák. Já žiju. Ne, další úplně stejná situace, to snad není pravda. Co to je za šílenost? Já musím takhle, ne, já musím sem, nejdřív sem, takhle málo. No, takhle mě to zabije. To teda nevím, já se snad budu muset podívat na YouTube, protože, hele. Parchant jeden. Žiju. Nevím, jak jsem to udělal, ale nějak se mi to povedlo. Musím kombinovat ty dílky toho skoku, abych neskočil moc, ale míň a tak. A tam už musí být někde konec. No, už to už ani neseberu bonus. Ježišmarja, já vždycky zapomenu, že je to tak blízko. Úplně zbytečně ztracený jeden život. Proč to dělám takhle blbě? Dobře, tak když už jste mi ubrali. A ani nedokážu vystřelit, protože než to vystřelí, to je půl hodiny vždycky. Střílí furt do jednoho místa, tak já jsem takhle vlezu, ne? On mě ještě zajede kolem do hlavy. No. Ne, tady se nedá schovat. Teď si to pamatuju, že je tady. No. Ale přijde mi to nějaký divný. Já se budu muset podívat na YouTube, protože se mi to nějak nezdá. Jako tady zabíjet ho takhle přes tři obrazovky na dálku. To je blbost. On tam někdo vleze a bude to normálně přeskakovat a zabije ho úplně s přehledem. To je naprosto jasný. Tady bude takhle. Skočí vždycky. Skočí. No, na tom nic není, že jo? Já už nemám zbraně, no, tak to je hezký. Mám za výpěstičkama. A teďka už na tom něco je, teda. A co on zabil pěstičkama? No, to je zajímavý.
Tak tohle bude těžší level. Já jsem myslel, že mě nebude zabít hned takhle na začátku. Samozřejmě jsem myslel blbě. Myslel jsem, že už tam nebude, že jo? Zase jsem myslel blbě, teď mě zase trefí. A teď už tam není, když si myslím, že tam bude. Všechno obráceně. Tak, zabito. Třeba bumerang, abych šetřil. Ale životnost dokonce. Skoč, hoď to, zapho. Ruku. Počkat, až bude tady vepředu. Skočit mu do zad, zabít ho. Tohle proběhnout a rychle nahoru. No, jsem zase tady v tom. Teď jsem měl nějakou strategii s touhle pistolí. Špatně. Teď vyskočit a zabít ho. Aha, ono to dokonce i bude fungovat. A? Dobře. Malinko, hodně, hodně. Co je, on se tam nechytil? Tady další. To bylo chytrý. To bylo úplně blbý. Aspoň, že je tady takový dlouhý místo, jestli tam můžu ještě chytit. Tak. Zabito. Proč tak, když už mě to zabilo, tak jsem měl jet dál. Že tohle není konec. Málo, hodně, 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 hodně. Proč to vede furt dál? Dvě čárky, když se mi to nepovede, tak musím pokračovat. Tak. Dál už nejdu, tam bude třeba 10 životů, když to je asi ucpaný. Jestli mě tady něco zabije, tady má být už konec. Zmizel? On nezmizel, on jen to dělal, že zmizel. Já vím, že tam seš, já tam nejdu. Já tam budu muset jít. On zmizel. Uf. Ježíš, ono se jde ještě horem. Už myslel, že tady budou dveře. Nebo se nejde. Jsou to dveře, jsou to dveře, hurá. Ježiši. Oni mi se vydali zbraň. Co to je? Jajajaj. No, pěkný. Jau, to bylo rychlý. Asi jsem měl jít nahoru. Tak. Jasně, seřízni mě. No tak když máš ten blesk, tak mě nemusíš aspoň tady schazovat tělem, ne? No, já tam ani nevylezu. Proč se nechytí tam nahoře sakra Himmelhergot? Ne, tam je asi ta trubka, tak přes tu trubku se nemůžu chytit, která je v pozadí. Jasně, celý level znova. Já můžu zabít bez toho, aniž bych se skrčoval. Či riskovat nebudu, no jako vždy, no, ten je tady tak blízko, tady nepřítel je hrozně blízko. Když zabiju tady toho parchanta malýho, tak se tady budu skákat. No to bych se musel taky občas taky trefit, že jo. Kdybych tady jenom takhle stál a střílel, tak to bude asi lepší.
tři čárky. Co to je za výsledek tohleto? Hraju to snad poprvý. Vypadá to tak. Taky. Tohle sejmu. To bylo těsný teda. Už jsem si myslel, že mi to hodí na hlavu, protože jsem se tam nějak zadrh. No, dvě čárky ještě ke všemu. Tak jsem se jen tak chtěl proletět. Ty zbraně. Jo, on mě jako nezabíjí tím, že se ho dotknu, jo. Jsem zjistil až v půlce hry. Aspoň mi to tak připadá teda. To znamená, že to tak opravdu je. Asi to teďka vyzkouším, abych mohl chytit zase od začátku. Ne, není to tak. Tak já nevím, jak to, že to tak bylo, když to tak není. Je to úplně jednoduchý tady vyskákat, ne? Nevím, co z toho dělám furt za vědu. Ne. Tak. Jenže tady bude ten páprda zase. No, já to věděl. To je poprvé, co jsem věděl, že tam bude. Zmizni za obraz. Já tě nebudu zabíjet. Tě porazím hrou. Tak, teď jdeš dozadu a pak zjistíš, že už tam není hra, tak zmizíš. Ne, ty jsi to nezjistil. Ježiš, tak zjistí to, ne? Se nebudu plýtvat náboje? Tam furt je? Už tam nebude. Už tam není. A teď už nevím, co tady bude. Asi nic. Doufám. No, je tady nic. Je tady jenom boss, no. To je v pohodě. Dobrý. To bylo dobrý. Já nemám ani to. Náboje už. Zkusím taktiku po karlovsku. Protože... Ale teďka jsem tam vyskočil. Taktika jiná. Úplně stejně nefunguje. No, já mám takový trošku pocit, že tady je moje konečná. Skočí, zabije mě. No. Tak proč jsem tady nahoře, když mě tady stejně sejme? Zabije mě. Zabil mě dole. Zabije mě nahoře, zabije mě všude. A teď jsem mu trošku zabíjel. To bych mohl zkusit ještě jednou. Ježíš, to už je zase konec. Teďka. Tam nevlezu jak pako k tomu obru. Který je tady už. Tady už je. Nevlezu tam. Nemám náboje. Tak střílej, ne? Když o tobě vím, no. Já nemám náboje, aha. No, dobrý. Tak ho mám zabít ručně. Zabitej ručně. Mě ubral jenom jednu čárku, jo. Je to možný? No, tady bude další, že jo, někde. Hned jak tam vlezu, tak mě zabije, to vím. Kámo, zmizím hrou. Už asi zmizelej. Zelej, jestli tady vůbec někdy byl, jestli nebyl náhodou až tady. Ne. To dobrý, musí tady bumerang. Já jsem tady zmizel i toho zeleného. Bomba. A když ten
letem zase, obyčejnej. Tohle proběhnout. Vyskákat už to umím. No ale toho bose teda... Jo, to je tady, to předvádím, jak to umím, jo. Pořád nevím, jestli potřebuji dávat do stran, když tady skáču, nebo ne. Já jsem blikal, já jsem měl jako plnou životnost. Jsem neměl, ne? Já nevím, co se to tady děje. Jsem zablikal a přitom mám ubranou jednu čárku furt. A nebo jsem si vzal z ní srdíčko, to je možné. Jo. Že mi ubral, ale dal mi i srdíčko. To je taky dobrý. Malinko skočit, hodně a hodně. Teď už jenom hodně. Ne, takhle ne. To je hodně, tak. Ne, ne, ty blbče! On se bude zabíjet. Počkám, až zajede. Tam bude chvíli blbnout, pak odjede, že jo? Teď bude zkoušet na mě. Možná už odjel. Tomu znovu neskoušel tentokrát. Tak. No ale co s tímhle? Zkusím po Karlovsku. Dej mi tu zbraň, on mi sebral. Tady budu úplně v rohu, ale on mě poprvé netrefil tím skokem. Trefil pěsťovkou. On mě trefil. No, to jsou ty jeho slavný skoky, tam toho ocasa. Jo, jsem neměl rád. On si tam skáče někam do blba teďka. Hele. Skáče do blba. Moment, mě něco napadlo. To je můj konec, když mě něco napadne. A sakra mi uklouzla noha. Se neměl stát. Má hrozně široký útok. Otoč se. On se neotočil, ten blbec. Jsem se na to spoléh. Co já tady mám dělat teďka? Tady 10x zabije, než já se někam dostanu. Zabije i tady nahoře. Bude zase nějaká jednoduchá taktika, kterou neumím. Skočí. Otočí se. Co otočí bez vyskočení a zabije mě. No. Tak já jsem tady skončil. To se musím podívat. Podívat na YouTube, protože tohle to. Tady já si nic nevymyslím, že mě zabíjí i nahoře a všude. Kdyby mě nahoře nezabíjí, tak bych chápal, že třeba občas mám spadnout dolů, seknout toho a rychle utíct nahoru, ale takhle. Takže já se tajně podívám na YouTube. Kde to máme tady? To je... Píšu to, samozřejmě tam nepíšu, jo. To stokrát překreslím, Batman NES a sebe mi to fokus. Tak, tady to hnedka mám jako první výsledek. Já to tam zapnu, ať je to tam vidět. Tak. Tady jsem nebyl. Oh, byl. Jsem asi byl. Jo, jasný. Tak já jsem někde v půlce. Tady je boss.
jsem za půlkou. Počkej, se podívám, jak zabíjí ty velký roboty. No, tohle to umí. Umím. Co to má být? Pěstička má, jak to, že ho nezabíjí? Na blízko třeba nestřílí. Tak teď se ukaž. No, vyleze nahoru, to umím. No. Spadne mu za záda, praští ho. To nemám, tyhle ty věci. Jak to, že mu tam blbne do zdi? Co to je? No ale já nemám rakety stejně. Ono tam nějak zaseknul. No. No, to je dobrý teda. No to je problém těch videí, protože já tady nenajdu návod, když nemám náboje. To už jsem taky jednou narazil na něco takového. Že ono tam zabil, no to byl ten pračlověk nějaký, jak sbírá Joe and Mac. Že tam měl, házel takový kola a tím zabil nějakýho bose a já jsem ty kola neměl, no, takže... Se zkusím podívat ještě na něco jiného, a tady budou sami experti, kteří to umějí a mají tyhle zbraně všechny. Se ještě tady podívám tajně. Tak tajně ne, no. Zase tady na to, jak to udělá tady někdo jiný. No to nezajímá, on tam prostě dá mu pár facek a hotovo. On udělal taktiku po Karlovsku, to měl nějaký autofire, ne? Tak já nevím. Jsem si taky zkoušel po Karlovsku a nešlo to. Tak to zkusím po Karlovsku ještě jednou. Čel, takhle zmasil toho obra, vůbec se s ním nepáral. Já se s ním pářu, ale... Teďka se s ním nemůžu nepárat, protože... Nemám zbraně. Asi musím rychle mačkat. Ono to sice dělá... Počkat. Když takhle mačkám, to dává takhle rychlé rány. 2, 3, 4, 5, 6. A když mačkám ještě rychlejš, tak to dělá pomalejš. To taky nějaká hra dělala. Takže já musím mačkat pomalejš, aby to mlátilo rychlejš. Musím najít tu správnou rychlost. Tohle málo, rychlejš. A to už je zase moc. Takže takhle nějak. Přijdu. A takhle. No, nevím. Kde bude asi ten robot? Tady někde na mě bude čekat, že jo? Známe. Hele, mám plnou životnost. Bojím se všeho. No, já jsem ho vymazal. Toho zelenýho. Jsem na to zvědavý, jestli jsem tady něco vymyslel. Myslím, že moc ne. Jako přišel jsem na to, jak rychlejš mlátit, ale to mi moc nepomůže. Jsem skočil blbě. Ne, trošku by mi to v něčem mohlo pomoct, no. Podíval, jak on to dělá. On tam prostě vždycky vlítne a zmasí ho, vůbec ho nezajímá, že ho zraní a všechno. To už známe takovýhle ty taktiky. Já tady budu zabít půl hodiny a pak mi stejně ubere. Neubral. Skočím málo. Stejně to bylo moc. Zrovna upírat, sakra.
to je to asi jedno. Dobře, když už jsem nezabiju o něj, tak skočím dobrovolně do větráku. Pořád dvě čárky ubraný je dobrý výsledek. Tak. Tady ho nalákám, nechám ho utíct. Chvíli počkám, on odejde. Už je pryč. Není. Tak asi nesmím utíct tak daleko. Tak, už je pryč. No. Asi vemu teda, kolik mám nábojů? 9. To je zatím stejně nezabiju, tak asi vemu ty pěstičky. No ono zabil úplně nesmyslně rychle. Jo. Dobře, zabij mě. No, já k němu ani nedojdu. On ani nahoru nelez, jo, on šel rovnou k němu, než on to tam nastartuje. Co kdyby vyskočil a já jsem ho trefil? Jak to, že ho zabil okamžitě? To měl autofire, to mi nemůže nikdo vysvětlit logicky jinak. Vlastně hned to má nastartovaný, když ho praštím. No jsem skončil. Tohle už nedám. Ještě to zkusím jednou. Ale to je konečná. Tam nějakým způsobem dolezu. Opravdu lepší k němu přiběhnout a zabít ho, protože tohle to tady na to se nedá koukat. Mám jednu čárku. Má cenu, zapně. To uměj, když jim řeknu zapně, to jim to by jim šlo. No. Kolik životů zase? Jeden. Je blbý právě na těch záznamech ve videu, že buď tam mají ty dobrý zbraně, anebo mají nějaký autofire, nebo nesmrtelnost, nebo něco, nebo to udělají nějakým záhadným způsobem, a já nevím jak. Já ho zabiju ručně, nemá cenu se tady s ním párat. Kladu jako profík. Takhle si nechám ubrat 3, aspoň žiju, a ne, že skončím s jednou jako předtím, no, tak si nechám ubrat další. Je to jedno, i když se k tomu bossovi dostanu, tak ho nezabiju. Jasně, zabíjej mě tady 10krát. No tak to už jsem si jistý, že tohle nedám, no. Kdyby ty kolize byly aspoň nějaký lepší u toho bose, protože on je to vždycky jenom tak, že on mě trefí a chvíli sice blikám, ale blikám stejně tak málo času, že to nijak nedokážu využít. Že bych třeba k němu přišel, ještě ho párkrát praštil, tak k němu přijdu a hned se o něj zase zabiju. Tohle je úplně amatérský tady takhle ho zabíjet trapně. No, přijdu, sice si nechám ubrat 1, je to mnohem mým nebezpečný.
rychlo. Když s ním tady počítám, tak on to mizí klidně. Mám dvě srdíčka, když je ani nepotřebuju. Všechno proti, no ale já si nestěžu. Jsou tam srdíčka. Jsou dobrý vždycky. Teď jsem se ještě mohl podívat, jestli on nějak zabíjí tady ten nahoře, ale to asi nezabíjí. To asi zabít nejde, když to bliká, nevím proč teda. Dobrý. Tak. Druhá zkouška ohněm. Ne, začni si střílet a tady začnu skákat. No, to jsem přesně čekal, že udělám takovou kravinu. Taky, že jo. To nesmím vynechat. Kolik mám? 24. Tím bych ho nezabil. Jako kdybych ho dokázal zaseknout, jenže jako on tam zasek, co já vím. Vylez, zalez. Jsme asi blíž zase, že jo? Už nevyleze. On nějak počkal, až bude napravo. A pak už on se neotočil. Tak já to zkusím, protože to je jediná šance, že bych ho takhle třeba naklofal a pak bych ho dodělal takým zázrakem. Zaseklej, no. A když spadnu dolů, tak nemám šanci to vybrat. On strašně rychle útočí. Otoč se. No, teďka je zaseklej. Já jsem měl 3 střely. No, ale to do něj musím furt střílet, už to chápu, no. Jinak on se otočí. Skočí, já musím skočit do rohu, aby mě nezabil. Se otočí. Skočí tam. Teď bych ho seknul, ale než vylezu zase zpátky, tak to nedám. Zkusím, jestli se mi to ještě povede. Skočí, otočí. Skočí tam. No, to nestihnu zdrhnout. Čárka. A po mně. Tak nevím, no. No to je konečná. To je škoda. Byl jsem za půlkou, nekonečno připojení. A nějaký blbej boss mě tady sejme. Kdyby aspoň to připojení bylo k tomu bossovi ještě. Tak by to ještě šlo. Škoda. No takže ta hra mě překvapila na začátku, je taková hezky hratelná, taková plynulá. Není to takový zmatek jako občas ty Batmani bejvají. Taková šílenost, takže to bylo fajn. Potom začaly problémy v tom s těma obrovskýma nepřátelema, co tam skákali a nemohl jsem je ze začátku vůbec zabít. Až pak jsem se to nějak jakž takž jako naučil, jak by to šlo. No a skončil jsem tady u bose, který ho nedokážu zabít, no. To mi přijde dost těžké, když člověk neví, jak na něj. A hlavně bych čekal, že když jsou nahoře ty plošinky, takže když tam vylezu, tak budu v bezpečí. Ještě bych pochopil to, že když on skáče, tak já musím z té plošinky nahoře skočit vedle, na zeď a odrazit se zpátky. I to by šlo načasovat. Ale už je to jako trochu přitažený za vlasy. No ale, abych ho trefil, tak musím dolů. Majznout ho.
To jsem taky ještě udělal, ale pak už nestihnu utíct nahoru, protože on má ten útok tak strašně široký, že já ani nedokážu doběhnout ke kraji zdi a vyskákat nahoru a on už mě sejme. Takže veškerá snaha je k ničemu. A je tam těžký to, že právě s tou nesmrtelností. Když mě trefí, tak já jsem chvíli nesmrtelný. A normálně bych to využil k tomu, abych mu dal pár facek třeba. Jenže ono to strašně rychle zmizí, já mu pár facek nedám. Já jsem měl problém i s tím zabít toho normálního nepřítele, toho velkýho. Že když na mě skočil, tak já jsem ani vlastně nestihl utíct z něj pryč. Protože on mi skočil na hlavu, já jsem se snažil utíkat pryč. A už mi přešla, skončila ta nesmrtelnost. A zase mě to odkoplo pryč. On vyskočil mě znova na hlavu a takhle se to furt opakovalo dokola. Takže jsem nemohl vlastně s ním pořádně bojovat. Ale pak už jsem se to naučil, že si nesmím ho nechat skočit na hlavu. A musím ho vždycky jednou nebo dvakrát praštit. A pak zase utíct. A zase. A takhle se mi to musí pořád povíst a pak ho můžu porazit. I když on skáče všelijak, takže je to pořád takový složitější. No ale ten boss, ten tam skáče přes celý obraz, že nikdy nejsem v bezpečí. Kdybych měl ty rakety, a dost kdybych jich měl, to by možná šlo udělat. Kdybych v tom levelu předtím chodil furt dokola, oni se tam ty nepřátelé objevujou a sbíral z nich ty zbraně a nazbíral si dost těch raket. A potom toho bosse takhle zaseknul. A ono to bylo tak, aspoň mi to tak přišlo, že když já ho do něj střelím, když ho nechám vpravo otočenýho doprava a střelím do něj raketu, tak on je nějaký zblblej a vyskočí jenom nahoru dolů a neotočí se na mě. A musím do něj střelit další raketu, ale když už další nestřelím, tak on se otočí a jde normálně po mně. Takže když bych mu takhle střílel dozad pořád, proč takhle bliká, jaká chyba. Mu střílel takhle pořád dozad, jak to bylo na tom videu, tak ho tímhle oddělal. No ale musel bych ten level chodit furt nějak dokola. Nevím teda, když se znova objeví ty nepřátelé, který už jsem jednou zabil, jestli tam znova dávají ty power-upy, ty zbraně. Ale jestli jo, tak tímhle by se dalo našetřit ty rakety a tímhle způsobem ho zabít, ale takhle se určitě normálně zabít nemá. Tohle je nějaká chyba. No a ten druhý způsob, jak on ho zabil pěstičkama okamžitě na místě, to podle mě bylo nějaký autofire nebo nevím, co to bylo, protože to normálně snad nejde. A je tam taky ten problém s tou nesmrtelností, když mě praští, on mě odhodí, přijdu k němu, nabourám do něj nebo mě znova odhodí a já se k ničemu ani pořádně nedostanu. No a nikde jeho životnost nevidím, takže ani nevím, jak daleko jsem byl u jeho smrti. Kdybych třeba už byl na pokraji smrti, tak bych to ještě mohl nějak zkoušet, že se mi to někdy povede, ale takhle když vůbec nevím. Takže s těma raketama do něj střílel docela dost dlouho, ale s těma pěstičkama ho zabil zase okamžitě. Ale to byl podle mě autofire, takže to se vůbec nedá porovnat, takže nevím. Takže bohužel jsem tady skončil a nedostal jsem se dál. Protože jinak by to podle mě jako šlo dohrát, tak nešlo, no, když skončil u bose. No. Tak to je těžký potom. No. Ale je to jedna z těch hratelnějších her. Možná nejhratelnější, já jsem jich už pár hrál. A většinou jsou to takové divnosti nějaký, ale tohle je teda docela dobrý. Trošku mi tam přišlo, třeba pár věcí jsem tam nepochopil. Třeba jak tam byla ta elektrika dole. A já jsem byl nad tím, nemohl jsem nikam vyskočit a mohl jsem jenom jít a spadnout dolů, do té elektriky. A z ní jsem musel vyskočit. Což mi přijde divný. Jako kdybych neuměl nějaký plachtění nebo něco. Což bych se mohl podívat na video, jenže já nevím, jestli bych to tam našel. Ale možná bych to mohl zkusit. To by mě zajímalo. Ale tam zase nenajdu nic extra, že jo? Tam najdu úplně to samý. Že on do toho spadne a půjde dál, protože mu je úplně jedno, kolik má životnosti, když to všechno zvládá. Ale zkusím to, třeba tam bude nějaký zázrak. Čemuž teda nevěřím, ale uvidíme. Já si to tady zapnu. Někde ten level s těma elektrikama. Je to tam? Je to tam. Jsou to elektriky. Ale vypadá jako elektriky. To skákání. No, tady jsou ty vody. A tady už jsem já. Tak to bude ještě někde blíž. Tam vůbec ani nebude, ne? Kouknu chvíli, co tady vymýšlel. Jo, takhle. Já když trefím nepřítele, tak on je chvíli nesmrtelný. Nebo nevím, jestli nesmrtelný, ale on mě nezraňuje. Aha. Tak proto se tam děly ty věci. No, to nic nevysvětluje. Tady prostě jsem někde. A
tam byla elektrika, tam nebyla voda. To bylo až v tom dalším někde. Tak on jde pryč, dobrý. Tady jsou elektriky, jo, tak tady to chci vidět. Moment, nemá on nějakou nesmrtelnost, ale on jde. Ne, on ho praští. Jo, on vždycky praští a tím ho deaktivuje. Počkat, co to tady měl za zbraní? Boomerang. A on to tak jako... No to má furt v ruce asi. Teď to má, jasně. Dobře, tak teď nevím, jestli to bylo předtím, nebo teď to bude teprve. Ta část. No, takže jde, jde, jde. Tady to bude, jo. Tady spadne. No. No to prostě nejde udělat. Tady jde, spadne. On se ještě praštil do hlavy. Takže to chtěl přeskočit, takže on je to lama, on to neumí. Já jsem na to přišel líp, že to nejde. No, takže jsme se nic nedozvěděli, no. On se ještě tady zabil hlavou, že to chtěl jako přeskočit. Což jsem já už věděl, že to nejde. Takže já jsem tam jenom spadnul. No. A to samozřejmě jedno, protože jestli se nahoře zabije, tak zatím má nesmrtelnost dole, už se nezabije, no. Když rychle běží. No, takže to by byl Batman na NES. A bohužel jsem skončil u bose. Takže bych se podíval ještě na nějaký třetí pokus, jak ho někdo zabil, jestli tady bude. Tady už asi nebude, jak tak na to koukám. Nějaký záznam ještě. Tady něco vidím, a to je 12 minut, to jsou nějaký blázni, který to tam zabíjejí na jednu ránu všechno. Nějaký let's play od nějakého normálního člověka by to chtělo. Ještě tady se teda podívám. Kde to bylo? Tady. Počkej, já se podívám, jak zabijí toho prvního velkého. Proskočí. Jasně, on využije tu nesmrtelnost, on to má načasovaný, prostě ho praští, v tu chvíli on nezraňuje a proběhne ho a nechá ho tam, vůbec ho to nezajímá. To bylo zajímavý teda. No to není normální člověk, tohleto. Nějaký speedrun. No toho bose zabije okamžitě, takže ani nebudu vědět jak, jo? No takhle jsem ho chtěl zabít. Přesně po Karlovsku vlíz tam a mlátit do něj. Ale mně to nešlo. Jenže on hodil tady tu zbraň. Nevím, jestli to je potřeba k tomu, aby se mu to potom povedlo. A pak ho mlátil do kolena. Proč tam měl tu pauzu? Nějaký cheat zase. No to takhle jsem to chtěl udělat. Ale on mě nenechal. Tak já nevím, no. Tak to by byl Batman. No. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Vybrat si platformu, kterou posílíte, a ta se bude častěji losovat v normálním hraní, kde losuju, co budu hrát dál. A získáte za to tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A nebo si můžete vybrat hru na psání, jako to udělal Martin s tímhle Batmanem, kterou zahraju bez losování. No a Batmana jsem teda bohužel nepokořil. Skončil jsem u bose, zkoušel jsem na něj tuhle tu taktiku, že ho takhle umlátím, budu kousek od něj, budu ho umlátit do kolene rychle. Jenže mi to nějak nedovolilo. Možná tam bude nějaký trik s tím, že ho musím nejdřív dvakrát trefit těma speciálníma roztrojkama. Ale to asi podle mě ne, toho tím jenom zranil. A pak ho dodělal rychle, no. Na blbý je, že když se mi to nepovede, tak musím opakovat celý ten level. On není teda velký, dlouhej. No ale stejně, no. No takže tady jsem zklamal. No, uvidíme u další hry, jestli nesklamu.